máme ten Pragofest, tak každoroční přednášku uplynulý rok z CZSK Bronis, ne CZSK, což je přehled všech akcí, na kterých se CZSK Bronis objevili za posledních 12 měsíců, takže je to od posledního FFK do vlastně do současnosti. No, jako vždycky, každý rok to trošku prozídne, ale vždycky se objeví i nový akce, takže jako bude si o čem jako dost povídat, takže jako koronakrize, no jasně, ale tak nějak, když jsem dával dohromady tuhle přednášku, tak jsem zjistil, že těch akcí je pořád tolik, že se do té přednášky prostě stejně všechny nevejdou. No. Velikosti akcí od desítek lidí až po desítku tisíc, která je reprezentovaná tenhle rok Bronikonem. Tak, každá ta akce má nějakou svoji místní kulturu, nějaký svůj interní humor, navazuje se tam na předchozí zážitky, ať už hromadní nebo individuální. Prostě není to, většinou to není tak, že jedete na akci a je ho úplně holá. Ve chvíli, to se vám stane jenom ve chvíli, kdy tam jedete poprvé, pak už prostě můžete říct, hele, tohle se tady bylo minulý rok, tyhle lidi znám z minula a tak dál a tak dál. Tak, vždycky je tam oficiální program a program, který dělají účastníci nezávisle na organizátory. A občas ty účastnický programy jsou hodně zajímavý, obzvlášť na tom Bronikonu to letos bylo hodně vidět, jako třeba Flim Flam, který tam byli, tak ty byly fakt jako moc pěkně. No, máme velký kony, malý kony, kony, srazy, jsou takový jako fancy, kony jsou komunitní kony. Ty hranice jsou dost jako neostrý, dlouho se spekulovalo o tom, že konec Bronikonu bude znamenat on obecně konec jako těhle z těch akcí a americká komunita kolem toho docela šívala, zbytek světa to nechávalo chladný. Navzdory konci prostě čtvrtý generace, navzdory konci Bronikonu, navzdory koronakrizi, prostě ty akce jdou furt dál, někteří se přesunuli do online prostoru, některý byly odložený, některý byly zrušený, k tomu se ještě dostali. No, vždycky pomenovávám, nebo když jsem pomenovával tyhle ty akce jako západ versus východ, dneska používám pojmenování Windows versus Linux, protože je to daleko přesnější. A co se týče toho západu východu, tak dneska už je podle Vaška Vrapy. Tohle je z posledního Pragofestu, kdy jako koncepčně rozdělil kony na západ východ. Takže. Asi tak. No. Zkouši podle Vaška právě. A koukám, tam není vidět ta herní lišta s tím nadpisem, co? Částečně. Můžeme bohnout projektor. No, možná trošku by to možná stálo za to, ale tak v průběhu přednášky normálně já budu povídat dál, mě se do toho puste. No, tady mám takový rychlej přehled toho, kde v Evropě a ve Spojených státech kde v Evropě, ve Spojených státech se CZSK Bronis na těch akcích ukázaly, jak vidíte, je jich docela dost. A tohle to jsou IRL akce plus samozřejmě akce, který, na kterých se objevily Bronis Incognito. Nebudu mluvit o úplně všech, jednak protože na to není čas, jednak protože ne na všech jsem byl. Třeba na Kucikonu jsem nebyl, na Broniskotu jsem nebyl, ale i tak toho bylo dost. 14 akcí za 12 měsíců. Masakr. Já mám dotaz, které jsou ty akce, kde se Bronis objevily Incognito? To se musí zeptat těch Bronis a tam, kde jsem byl já Incognito, tak to neřeknu. To jsme upřímný, vlastně Incognito potom už nebylo. No, na některých to nebylo Incognito. Párkrát jsem to zkusil se jako objevit na akci, která je odsud hodně daleko a je to pro mě akce. A ono, když se přelíbnu do tohohle, tak on mě vždycky kdo pozná, jo? A pak se stanou takové jako věci, že prostě vystoupíte z řady a pak jako závěrečná ceremonie a někdo takhle z toho pódia ukáže do toho davu několika set lidí a ukáže na vás. Je to hrozná sranda. Obzvlášť, když si chcete jako udržet to, že jste tam inkognito. No, nicméně, kony se přesunuly díky koronakrizi do online prostoru. Tady se jenom pár jako výčet těch, kde vím, že byli CZSK Bronis nejen jako účastníci, ale i nějakým způsobem se podíleli. Hodně akcí bylo zrušeno, nebo byly posunutý na později, co je to spíš PR hadmatilka, někdo říká, že to je posunutý, někdo, že je to zrušený. Třeba
Galakon se posunul na příští rok, no, ono, když řeknete Galakon se tenhle rok zrušil, tak je výsledek úplně stejný, jo. Takže asi tak. Někteří se přesunuli do online prostoru, Gala bude online, jestli to nevíte, ještě to, asi to ještě není úplně oficiální informace, ale Gala bude mít online akci ve stejnou dobu, co měl být Galakon. No. Zajímavý je, že ve chvíli, kdy ty akce začaly být rušený, tak spousta z nich měla problém třeba dostat peníze z prostředníků, skrz kterých prodávají vstupenky. No, že prostě ty systémy řekly, my vám nic nedáme. Naschledanou. Máme krizi. No. Ale naštěstí to všechny akce nějakým způsobem rozdejchaly. No, Multifandom Kony a srazy z CZSK Bronis. Tak, Pragofest už bohužel nemáme, ale měli jsme FFK, měli jsme Not Brony Reunion, měli jsme velký sraz Bronis v Bratislavě, zimní karaoke party v Praze a spoustu malých akcí prostě. Je toho furt jako spousta, a kdy má člověk jakože spát, že jo. Cože? Teď. No, teď bych mohl, no. Ne, tak jako na spaní už máme tradiční sleep kon, že jo. Už jsme si udělali kon jenom proto, aby jsme se vyspali, a je to kon úplně bez programu, prostě tam přijedeme a spíme. No, prostě vychází to, když to rozpočítáte, cirka jedna velká akce na měsíc, takže prostě pořád jako velmi zběsilý tempo, pokud to chcete stíhat všechno. No ano, to je další věc. Když přišla korona krize, tak jsem jako to pocítil velmi na svém účtu, velmi pozitivně. Najednou jsem zjistil, že tam nějak moc peněz, když nemůžu jezdit na ty kory. Je to docela sranda. No, to je první akce, loňský FFko, zábava na celý týden. Klasika, prostě přednášky, workshopy a tak dále. Kromě poníkovský zábavy je to spousta jiných zábavy, letos tu máme trošku ořezaný, ale co se dá dělat. Příští rok to třeba zase bude tady. Party level klasika, DJ Lasers, cider, plný občerstvení. Máme nejlepší party na FFku. Díky dobrému občerstvení od Toma. Neřekneš nám k tomuto nic? Tak, nevadí. No, zajímavý je, že... třeba jednu věc, no. Že je rok 2020, ano, festival fantazie. Ale tohle je uplynulý rok, to znamená uplynulých 12 měsíců. Takže začínáme... Protože některé věci jsou cyklické a mohly by se opakovat. Nemohly, protože to vaše zakázalo. Vaše to zakázalo. Jako zajímavý je, že na FFku pokaždý narazíte podniky i jinde než jako v Ponylivě, jo. Třeba, nevím, byl jsem na přednášce o toxických fandomech a jako zkušenosti přátel s toxickými fandomy bát ho podnící, že jo. Vlezete na přednášku o argumentačních faulech, bát ho. Viděl jsem podníka na FFku, všichni účastníci FFka jsou podníci. Krásná ukázka argumentačního faulu. No, znáte to pořád. Protože jako fandom upadáme, tak nějak jako upadáme, co jsem v tom fandomu těch posledních 8 let a zatím jako to upadání není úplně špatná strategie, tak na to koukám. A Harry, která linie letos dostala do programu navíc. A na úkor koho, to je ještě lepší. A navíc tady máme ještě Heart of Equestria, kdyby to někomu bylo málo. Co je Heart of Equestria? Heart of Equestria je jeden ze tří názvů, jak jsme chtěli pojmenovat český ponykon. A Heart of Equestria bylo Czech Equestria, bylo Czechvestria a Heart of Equestria. To byly tři názvy, ze kterých se vybíralo. Nakonec máme Czechvestrii a Heart of Equestria je akce, kterou pořádá Melgar. Když se podíváš na fóru, tak je to tam pod jménem Heart of Equestria. A dokonce, když se podíváš na organizační G-Drive, tak není tam složka Czechvestria 2014, protože když jsme to zakládali, tak jsme ještě nevěděli, jak se ta akce bude jmenovat. Je tam CZSK Kon a pod tím je ten výběr těch jmén. Je to docela zajímavý čtení po všech těch letech. A nic, FFK všichni známe, nebudeme to protahovat. Další věc, Galakon 2019. Ludwigsburg, Německo, jezdíme autobusem, zeptám se, kdo tam ještě nebyl. Pipoty neštvy, jo.
Perry, jo, Perry nebyla na Galakoru. A je dobrý. Někteří jezdí vlakem, ale tradičně si pronajmeme autobus a jedeme tam prostě hromadně busem. Už by tak nějak jako bylo s podivem, kdyby se tam CZSK Bronis neukázali v hodním počtu a jako aby ani něco neprovedli. Jo? Myslím, že nebyl ani jediný galantní, kde jsme neprovedli nějakou vylomeninu, kvůli, který na nás jako nezapomínají. A jako já si vždycky říkám, po všech těch letech a všech těch zážitcích pro všechny zúčastnění, jako to vypadá těžký jako něčím dalším předít. Protože už jsme tam dělali prostě, já nevím, flashmoby, že jo, Sequestria Girls, dělali jsme ty různý příchody do Towers Pubu, dělali jsme prostě cosplay, dělali jsme síponíky, že jo, ve fontáně. A prostě přijedete na největší evropský kon, oblečete se jako síponí, sami valíte se do fontány před ten kon. Proč ne, že jo? Jo? Takže jako máme toho fakt za sebou už hodně. Jo? Vždycky si říkám, tě, proč by jsme tam jako jezdili, když už jako jsme v podstatě všechno jako zažili. Jo? Ne, tak to nefunguje. Vždycky mě to něčím překvapí, vždycky zafunguje něco nečekaného. Trošku to třeba pomůže, nebo se navazuje na něco, co se stalo v minulosti. A nejinak tomu bylo i léto. Že? Takže tradičně netradiční příchod CZSK výpravy do Towers Pubu, takže to je přes Ludwigsburský náměstí, všichni oblečení v těch římských togách. Prostě Ancient World Come to Galakon. Tě bylo dobrý, že jsme dovezli ty prostěradla, a teprve za tím kostem jsme zkoumali, jak si to vlastně obíc. A nakonec jsme to zvládli, to bylo to dobrý. No, takže tady máte nějaký CZSK Bronis přímo na gala. Trošku rozmazený na tom projektoru, ale samozřejmě nejsou to všichni, že jo. Nejsou to jediný, třeba v cosplay contestu Blossom se tam objevila, že jo. Když tam byla hodně vidět, jo. Také už se objevil jako Batman v aukci, jo. Funk se tam objevil jako Staffar. Pipa se tam objevil jako Perry. A spletli si ho s Perry. Ta vtipná věc, lidi za Perry přišli a pozdravili jí, ahoj Pipo. Jo. Tak to funguje už i v obráceně, Perry si pletou s Pipou, to je taky super. Jako, dobrý, jo. Takže prostě gala večer, Plašíkon, to znamená gala večer, tam je klasický ples, je tam party. Plašíkon měli výročí, takže tam ukazovali nějaký speciality, pokud jako kouknete tady na toho plyšáka, tohle jeho spodní část, tohle jeho horní část. A tohle je ta plechovka, kterou dotyčná vyndala z toho plyšáka, protože v tom plyšákovi je lednička. A ty plechovky se dají vyndávat buď to tady tím krkem, anebo tou druhou džourou ze zadu pod ocaso. A řeknu vám, vypadá to fakt hrozně creepy, když se na to koukáte. No? A hlavně, když to nevíte, prostě stojí plyšák, někdo takhle přijde, no, vytáhne tu plechovku, otevří a napije se. Tak ještě tam přijímání dalších plyšáků, že už si jim vlezli a půl. No taky, no, to je pravda. To říkal Rio, že tam měli tolik plyšáků, že už se jim prostě na to obrovský pódium nevešlo. Že tam je jedný plyšáků. Jo, to je Alex, to je človíček, který má, myslím, že ve svém bytě asi tři místnosti vyhražené na plyšáky. Jako, prostě vášení, no, co se dá dělat. Jinak jako, co jsem říkal, ty nezapomenutý vzpomínky, jako na nás se prostě nezapomíná. A prostě přišel panel s VIP hostama, jestli je poznáváte, tohle je Tabitha Saint-Germain, takže Rarity a Luna. Tohle je Andrea Lidman, Fluttershy a Pinkie Pie, tohle je Vincent Tong. Teď nevím, co on... Flash Sentry. Jo, Flash Sentry. Sandbar. A Bratres. Jo, a další ty role, jo, a tohle je teda Pipa. No, a já bych vám ukázal, co se tam stalo. Pustím takový krátký video. Upozorňuji, že když jsem to video natáčel, tak jsem netušil, co jako přijde. To jako... Občas se k něčemu takovému nachomejtnete a říkáte si, jo, třeba to bude zajímavý, ale je to ve finále mnohem zajímavější, než si myslíte. Tak, kde to bylo? Tady? Pardon. Vidíme to vedle. Už je to tam vidět? Jo, aha. Nevadí, tak já zruším tu prezentaci na chvilku. To vidíte, jo? Kansas.
And you know, I always write scripts for any convention that I go to. And I wrote Wizard of Oz one for Kansas, because it's Kansas. And we had a tornado. And so Anneli was the Anneli who plays Swedish Spitfire and Spike and a whole bunch of other characters. She ended up, she was out shopping, and all of a sudden there was a big siren, and she and her baby had to duck into the back of a shop, into a trap door, under the ground. Yeah, and all of the lanyards that were waiting in a warehouse 200 miles ago were obliterated by the tornado. So, I was really paranoid because the literature in the hotel said if you are, don't be on the second floor or a third floor because you can get sucked out of the window. And that's where I had chosen my room. So, so that was a good one. Nice. Yeah. And you have a story. I have a story from the last time I was here at Valcon, which was in 2013. And then I did a little bit of traveling around after, because I love it here. And I went to Prague. And No. Yeah, somebody knows this story, don't they? Yeah. Oh, no. The Czech Brony. Who here is a Czech Brony? Are you here? Oh, you're here. This is your story. So they wrote me a tweet and they said, hey, why don't you come to our meetup because you're in Prague? And I said, sure, I'll come to your meetup. They were like, what? So they told me where it was, and I went to it, and they didn't recognize me. We are sorry. I tried, right, guys? What was it? The Czech Brony is sorry. Sorry. No. It's okay. It's not like, I think it's just funny. Because I think you guys are more upset. No, takže tak, jo. Jestli jste o tom incidentu nikdy neslyšeli, tak to proběhlo přesně tak, jak Andrea Lidman řekla. Prostě pozvali jsme ji kdysi velmi dávno, 2013, na sraz. Ona tam přišla a ty Bronies, co tam byli, taky nepoznali. Takže jako všechny tyhle ty srandy se s náma táhnou poměrně dlouhou dobu. A když si jako myslíte, že už je to dávno zapomenutý, tak ne, nezapomíná se. No. O den později měla GM Barrow panel scénáristů a když se jde ptali na tutéž otázku, tak se zamyslela a říká, no tak, zajímavý zážitek. Tak jako zážitek Andreje Lidman bez, tak už jako nic nepřebije. Takže jako došlo na jedno svá slova, že jako epičnost z toho failu nám dojde až za pár let. Tak stalo se, viděli jste v přímém přenosu. Takhle to potom bylo jako na Twitteru, takže já jsem napsal, že jako jsme si nebyli jistí, jestli si to Andreje jako pamatuje na tu Prahu, bylo to takový trošku šťouknutí. Teď jako víme a ona jako napsala, že příště, až bude v Praze, tak se teda sejdeme, jo. To bylo super, jo. A to furt ještě to nebylo všechno, že jo. Přišla Czechvestrie a Ellie Ray. Pokud jako poznáváte to místo, to je to místo, kde jako Andrea Lidman udělala přesně tuhle tu fotku, když nás tam nenašla. A to je jako stále žádný Brony z 2259 dní, od doby, co tady stála Andrea Lidman. Super. Myslím, že to Andrea Lidman lajknula. Takže jako švanda, no. Jenom tu hospodu mezi tím zavřeli. Ano, ta hospoda už je zavřená, už tam není, ale to místo zůstalo jako stejně. A vždycky jako na gala si říkáme, dělejte si srandu a příští rok se to stane. A 2018 jsem tam měl přednášku, jen tak jako z hecu jsem přihlásil přednášku 5 let s poníkovskými kony, která byla dost podobná tomu, co tady vykládám. A potom se jako tam proběhlo pár takových zajímavých akcí s tím, že jako lidi se nemohli do té místnosti vejít, protože jich bylo moc a
nějaký klub neznámých okultistů mě tam chtěl uctívat a takovýhle srandy, tak za mnou přišli organizátoři a dělali si srandu, že příští rok jako ve velkém sále, no, jako guess what, jo. Prostě dělejte si z něčeho na gala srandu a tohle se prostě stane, pak jako už stojíte na tom pódiu a už to je. A samozřejmě to není jediná věc, že máte tam aukci, takže jako Fanta, klasika prostě Batman versus Joker. Vybralo se tam, já nevím, Batman versus Joker byl letos kolik, 4 500 euro nebo něco takového. Prostě takovýhle částky tam padají, jako masakr, jo. Takže po příští rok určitě se těším znova, nevím jak vy, já se tam určitě přijedu. Ono mě to zase stejně něčím překvapí. Vždycky, když si říkám, že už, mě se, už jako nevím, co se může ještě stát, co mě může překvapit, vždycky se něco stane. Tak jo, další akce, Bronycon. Poslední Bronycon 2020. Konal se vlastně hned po Galaconu v Baltimoreu ve Spojených státech. Je to patrně největší a neznámější kon na světě. Konal se, cože? Až 2019. Jo, Bronycon 2020. Jo, máš pravdu, no. To je chyba. Ale jenom na tom prvním slajdu, jak koukám. Tak jo, to opravím. Velký množství vendorů, hostů, všeho. Prostě 10 000 bronis na jednom místě. Masakr. Prostě zapomeňte na všechno, co znáte z menších akcí typu Galacon. Ale to prostě daleko více to blíží klasickým Comic-Conům se všema výhodama i nevýhodama. Posledního ročníku se zúčastnilo 10 215 bronis. CZSK a bronis se účastnili v minulosti víckrát. Fan tam byl 3x? Mm. Dokonce o tom byla kdysi i přednáška na karaoke. A je to hodně obsáhlý téma, vydalo by to na samostatnou přednášku klidně hodinu a půl, takže jako vypíchnu jenom některé věci. Dopředu snad jenom to, že ve chvíli, kdy je člověk na takovéhle akci uvědomí, proč ty hosti mají rádi i ty menší akce. Protože když tam jste, tak je to prostě fabrika na zábavu. Věc číslo 1. Queuing is magic. Ty přes 10 000 lidí znamená fronty na úplně všechno. Jo? Takže byla tam poměrně vysoká úroveň organizace těch front, ono to ani jinak jako moc nejde. Mimochodem tady to dole, to je fotka z jednoho místa na jednu stranu a na druhou stranu. Tohle jsou preregistrace, vyzvednutí lístků a je to fronta číslo 1, než jste se dostali k těm reálným frontám. A fronta na frontu. Je to fronta na frontu, jo. A hlavní důvod, proč to tak bylo, tak oni byli nuceně přesunutí do menších prostorů, než bylo plánováno, protože v druhé části toho kongresáku se konal sraz řešitelů Rubikovy kostky nebo něco takového tam bylo. Prostě jako masakr, jo. Máte tam prostě panely, tržiště, podpisy od hostů, na všechno se stojí fronty. To bude v tu chvíli největší místo, co v tom koncertu bylo, tak nebyla k dispozici. Takže stejný množství lidí, ale v menším sále. Takže ještě je dobrý připomenout, že některé sponzorské lístky a speciální statusy, jako je guest, vendor nebo confab, umožňovaly předbíhání v některých typech front. Jo, měl na to poměrně propracovaný systém. A jestli chcete, ukážu vám, jak vypadala fronta. 3 minuty, jestli chcete zažít jako frontu na Bronyconu. Znovu už ne. Znovu už ne. Dobrá, zeptám se, chce to někdo vidět? Jo, jasně. Jo? Dobře, tak jo. Tak pustíme frontu na Bronyconu. Tam je hlavně problém, že stoupneme si do fronty půl hodiny před přednáškou a zjistíte, že už se nedostanete. Ano, přesně tak. Případně stoupnete si, k tomu se ještě dostanu, jako ty podpisy. Stoupnete si do fronty na podpisy 4 hodiny před tím, než tu frontu otevřou. A když si do ní stoupnete, tak nebo potom vám řeknou, že se tam nevejdete už do té fronty. A ty lidi, co se do té fronty vešli, čekají dalších 7 hodin na podpis. To je prostě úplně zabitý jeden den. Tak, to máme. Queuing is magic. Tak, ještě na výběr. Buď to chcete vidět, jak se čekalo na lístky, anebo jak se jde do hlavního sálu. Která fronta je delší? Hlavní sál, jo. Dobře. Takže
cesta do hlavního sálu. May I? Thank you. Thank you, thank you, thank you. Hello. Jo, takže jako tímhle způsobem vypadal jako Bronikon a čekání ve frontách. Pak jsou jako videa, to vám můžu pustit někdy později. Máme video i jako ze zhora, kde se jde do téhle haly, kde se stojí fronta, tak to byla před fronta a je jako ten pohled ze zhora, jak tam jako takhle lidi kmitají v té housence. Jako, jo. Tak. Tak, bylo to, je to, jo, je to, no, tak. Co se hostů týče? Tak. Můžete, potkali jsme tam velký jména, který jim nepotkáte, i když jako říct, že je tam potkáte, je takový trošku nadnesený, protože když je tam 10 000 lidí, tak je to takový, jako tady máte hosta, jo? Takže byla tam Lauren Faust, byla tam Bonnie Zachevle, takže kdo jako, tady se furt dožadoval těhle dvou, tak jako měli jste možnost jít na Bronejklo. No. Někteří byli na roztrhání, někteří hosti měli víc panelů i ve víc místnostech a opakovaně jednou to byl panel tvůrců, pak to byl prostě panel s tím, pak to byl panel s tím. Jo, Lauren Faust prostě byla na roztrhání. Strašná spousta komunitních hostů, protože ten program tam běžel paralelně prostě ve 20 nebo 30 místnostech a jako potřebovali byste 30 klonů, kdybyste to chtěli všechno stíhat. Tam si prostě vyberete jednu věc a jdete potom, jinak jako nemáte moc jako šanci. A co se týče těch front na podpisy, tohle to jsou ty malé fronty, tadyhle. A jak jsem říkal, na Lauren Faustce čekalo 7 hodin ve frontě, takže prostě úplně zabitej den. Když jste si přistali a počkali si ty 4 hodiny v té předfrontě, tak jste potom mohli získat podpis, fotku a měla na vás asi 3 vteřiny nebo 4, něco takové.
Prostě ne, za to to nestálo. Vystál jsem si frontu na Katy Veslak, na perku Spajka, a čekal jsem tam jenom 2 hodiny. Takže jako to se ještě dalo, jo? To byla jedna z těch méně vytížených. No, takže tak, prostě furt front. Další věc. Tak, prodejci alias vendoři měli obrovský tržiště, který nebylo údajně tak obrovský jako v minulých letech. Nevím, Fangu, jak to bylo v minulých letech, bylo větší? Bylo větší, no. A hrozně narváno, prostě, když se podíváte jako lidí fura, byla tam extra dlouhá fronta, ještě předtím, než to tržiště vůbec otevřelo, se otvíralo ve 2 odpoledne. A ta fronta byla jako vevnitř, ta housenka, pak to bylo ven, a ještě to bylo venku kolem budovy. Super, chtěl jsem se tam zajít podívat, a když jsem viděl tu frontu, říkám, no to snad ne. A pak jsem zjistil, že můj lístek měl jsem bronzovýho sponzora, což byl ten nejnižší, myslím, že stál 250 dolarů. Nejnižší sponzorský lístek za 250 dolarů, tak mi umožnilo přeběhnout vůbec tu frontu asi 4000 lidí. A super, byl jsem dovnitř, už v tu chvíli tam bylo relativně plno, protože tam byli sponzoři, a říkal jsem si, teda další 4000 lidí, jak se sem vejdou, no? Takže oni potom kontrolovali i celkový počet lidí uvnitř, takže prostě u vchodu stál týpek takhle jako s počítadlem, a když dostatečný množství lidí opustilo ten prostor, tak tam prostě pustili další, jo? Na etapy. Dá se tam sehnat v podstatě jakýkoliv typ běžně i méně běžně prodávaného merče, od G1 až po G4,5. Některý hosti tam měli vlastní stánky, třeba Enterprise, byl tam i s manželkou, tak jsme konečně věděli, která paní je jeho manželka. To je ta, na kterou se vždycky vymlouval, že nemůže na tu akci, že nemůže tamto, protože manželka. Tak jsem se, když jsem si tam vyzvedával tričko, tak jsem se tý paní ptal, jako jestli je to jeho manželka. A říká, ano, tak děkuju. Často o vás mluvím. Naschledanou. Potkal jsem tam, jsou tam samozřejmě prezentace konů, komunitních projektů, některých hostů, byl tam třeba Svíty Bot. A prostě, když jsem tam šel, tak koukám, hele, stánky Bronikonu, fajn, takže prostě kony ve Spojených státech, prostě nazdar Charlie, že jo, známe se, Siponikon, Japan Ponikon, Vapskon a všichni tyhle sty. A když jsem přišel ke stánku Siponikonu, tak tam byl člověk, který se jmenuje Sen Pinky a říká, nazdar, žejmy si, to jsem rád, a konečně tě vidím naživo, co, jdeš postavit stánek pro Jack Mastery? Říkám, cože, ne, tady žádný stánek nemáme přece, ale to jsou keci, dáme jako 50 metrů přece. Jo, to víš, jo, jasně, určitě. Tak čau, uvidíme se později. No, nedalo mi to. Šel jsem a našel jsem tam toho. Prostě vyhražený stánek s nápisem Jack Mastery a tadyhle, jako, jo, prezentace. Tak jsem tam přišel, postavil jsem tam vedle toho plyšáka a říkal jsem, do hajzlu, co já s tím budu dělat. A tady, co s tím budeme dělat? A tadyhle vedle nás byl nějaký furkon. A ta holče říká, je, tak jste přijeli postavit stánek, to jsem rád, že jste dorazili. Říkám, no, to je sice hezký, ale já jsem s tím tak nějak jako vůbec nepočítal. No, takže, jak se staví stánek jako Jack Mastery? Během asi půl hodiny jsme tam vyrobili tohle, protože jsme měli sebou vlajku, měli jsme sebou plyšáka, měli jsme sebou nějaký plakáty, ale tak, jak jsem z toho udělal tohle. Ze zoufalství jsem tam dal i své brony vizitky. Spoiler, na konci to zmizelo úplně všechno, včetně těch mých vizitek. Prostě totálně to rozebrali, jo? Plyšák se nebude dostat. Ano, ten plyšák, který tam byl, tak je tamhle ten, co stojíme v závratě židlí. To byla ta cestovní libuše. Našel jsem tam stánek s fototiskárnou, takže vytiskneme výzdobu. Tak jsem napsal grafikům po Discordu a zjistil jsem, že doma je přibližně půlnoc, tak jsem řekl, hele, já už jako půlnoc, takže jsme potřebovali výzdobu, no. Takže upravili nějakou grafiku pro budoucí checklisty, nechal jsem to vytisknout. Přes noc se ten stánek přestěhoval, tak jsem ho pak druhý den hledal. Ale jako naštěstí se povedlo, ta výzdoba byla potom v aukci na Czech Westry, jedna se prodala, druhou ještě máme. Mimochodem jsou to samolepky asi takhle velký. Jo, ježi, kdyby dělal někdo zájem, třeba příště to dáme do aukce. Jo, takže ve finále ten stánek vypadal tak nějak takhle.
A furt tam chodili lidi. Jinak takhle tenhle horní obrázek to vypadá, když za tím stolem sedíte. Takhle vypadá, když jste vendoři na koni. Všude fůra lidí, lidi furt chodí, furt na vás kučej, furt se něco ptají. A bylo to docela fajn. Občas jsme se tam vystřídali a hlavně jsme měli místo, kde jsme si mohli odložit věci. Bylo to velmi užitečné. No. Proběhlo tam setkání organizátorů. Tohle jsou šéfové, mají tu ponikonu v podstatě z celého světa. Japonci, Malajci, Spojený státy, lidi z Evropy, jsme všichni dohromady. Využili jsme tu příležitost, aby jsme se konečně potkali osobně. Když se podíváte pozorně na tu fotku, tak jeden člověk tam nepatří. Najdete ho? Ten barman? Ne, jako dobře, barmana tadyhle nepočítáme, jo? Ještě jeden člověk tam nepatří. Ten, co má tohle sto. Ježišmarja. Poznáte, kdo to je? Parson. Ano. Parson se tam prostě spavnul. Nějakým způsobem. No. Ano, Parson může začít kvestit. Přesně tak. Dali jsme Libuši do aukce, plišáka, a protože položek byla spavná, tak to sloučili a prostě přeslechy se stanou, jo? Takže Čekvestria má jednoho maskota, ne psi maskoty. Oni to uvedli jako, že tohle jsou maskoti Čekvestrie, ne? A teď jsem tak jako stohnul a říkám, no to je průse, takhle se ohlídnu a všichni lidi, co mě znají, jak jako koukají. He? Co to za blbost? Máte další dva maskoty nebo co? Já, ne, jenom jedno. Tipněte si, ze kterou akcí nás sloučili. Tohle jsou taky maskoti, ale jinýho koni. Typněte si jakýho. Cože? Ne. Ne, ale jdeš správným směrem. Ne, ještě kousek dál, Kájo. Ještě kus na východ. Ne. Ne, ještě dál. Ano. Tohle jsou maskoty čínskýho koru, takže... Oficiálně máme další dva maskoty a jsou to Číňani. Super. Samozřejmě, když vyrazíte prostě do státu na kon, tak je to nejenom kon. Projedete si, co můžete okolo, protože když už jste tam, tak ta cesta tam zpátky je poměrně drahá záležitost. Letenka stála asi 18 000 zpáteční, přímá z Prahy. Myslím, že jsme... Asi necelý 20 těsně. No, něco takového. Jo, takže vlastně projeli jsme si Washington DC, New York, a tak dále. Tadyhle je vidět, jak cestují naši pešáci. Takhle prostě, když se budou vozit vše, jděte si tam dál. No, a nakonec, stálo to za to, no za mě teda rozhodně. Hane si teda za tohle tričko nemám rád, protože ho tam nosil. Jo, samozřejmě stala se tam spousta dalších věcí, o kterých jsem nemluvil. Například potkali jsme Lásna, který z krabicí svých knížek jako prodával by my book před vchodem jako do Bronikonu. Takže jako sranda. No a po tom, co jsme jako skončili s tímhle korem, tak jako já jsem osobně spěchal zpátky do Čech, protože jsme prostě magoři a máme vlastní kon, že jo, který už si je připravoval. A pokud máte na sobě čekvestrický trička, tak ty jsem objednával, když jsme spali s Fangem v místnosti, která měla asi 5 metrů čtverečních, možná míň, u takového miniaturního stolu. Tam byl jako tak prostor, aby tam člověk prošel, zpátky si s tím, a to bylo všechno. Zeptám se, kdo nebyl na Čekvestry? Ale, no tak. Takže tohle stál si můžu přeskočit. Art, panely, cosplay, card party, všechno možný. Účast, jenom trošku o účasti. 373 lidí si koupilo vstupenku, která umožňovala účast. To znamená, nejsou v tom spirit vstupenky, není v tom crowdfunding. No. 363 z těch, kteří si vstupenku koupili, kteří si koupili vstupenku, která je opravňovala ke vstupu, osobně dorazilo. No. 87 hostů, přispěvatelů, dobrovolníků, organizátorů, stafáků mělo a využilo vstup zdarma. Jo, jako, když se vás někdo zeptá, kolik lidí bylo na Czech Vestry, tak to není úplně jednoduchý spočítat, protože máte stafáky,
který si koupí vstupenku, protože vás buď to chtějí podpořit, nebo chtějí ten merch. A teď budete počítat jako jedno nebo jako dva. Takže tohle to jsou ty lidi, kteří využili ten vstup zdarma. Takže celkem nás bylo 450 jako lidí na místě. Přičem 54% bylo z Čech a ze Slovenska a 46% bylo ze zahraničí. Tady jako pro zajímavost statistika. A vtipný je, že prostě Česká republika, Německo, Polsko a pak až teprve Slovensko. Tady jako ten seznam těch zemí je poměrně dlouhý. Prostě dva lidi z Kyrgyzstánu a tak. Ale jako jo, prostě mezinárodní konce vším všude, jo. Takže tak. LARP, jenom rychle, nedílnou součástí Čekvestrie, koná se každý rok, máme příběh, provede nás to pravou, organizuje stejně jako podnikl Tom a jeho tým, takže tuhle unikátní akci, kterou nemá žádný jiný kon trvale na světě podnikovskej, někde to zkoušeli, myslím, že v Moskvě, ten výsledek byl takovej rozpačitej, pravidelně se toho účastní přibližně dvě třetiny všech účastníků Čekvestrie. Z minulého roku jsme poučeni, že do registračního formuláře nemáme zadávat jako výchozí odpověď ano. Protože pak jako je přihlášeno o 100 lidí, víste, že reálně přijde. Tímto se tomu ještě jednou omlouvá. Chtěl mě zabít zcela oprávně. Já jsem tě nechtěl zabít, já jsem chtěl zabít ty lidi. Protože... To samé bylo, prostě potom následuje hromadná preparty a tam taky byla fůra napsaných lidí, kteří nepřišli. VIP hosti, Eli Ray, Petra Hodzová, a hosti, jak je neznáte, když se prostě chtějí bavit, že jo. To prostě se, VIP host, konečně se dotáhnete dabéra osobně ze zámoří, prostě někdo, kdo daboval originál seriálu, a prostě dozví se, že máte tyhle ty kostýmy síponíku, tak prostě přinese druhý den, bude zábava, že jo, jo? Jako vylezou do té fontány před ten kostým, jako my jsme to udělali před tím Galakonem. A samozřejmě první místo, kam tohleto jde, je 4chan, že jo. Jako jsou spod toho docela zajímavý komentáře, když jsem to posílal jako svým kamarádům z vedení ostatních korů, tak jako jenom zírali, co je tady všechno možný. Prostě když se hosti chtějí bavit, tak se chtějí bavit. Měli jsme skvělý koncert, laser show, party, organizováno Melgarem. Tak, charitativní aukce. Podpořili jsme se zase spolek Cheval, vybrali jsme 113 320 korun. Organizováno Jakubem a Altman Breezy moderuje Perry. Jakuba má to tamhle. Brýzí, myslím, že tady není letos. Tak. Jo, jenom něco takového osobního k tomu. Konec společný dílo desítek lidí, takže prostě když někde říkám, organizujeme kon, myslím prostě ten tým těch desítek lidí, který to připraví a na místě uspořádá. Jo? Takže všem děkuju ještě jednou, že se do toho pustili, protože je to naprosto fantastický počin. Tak. A ještě společná fotka nás všech na závěr. Pár týdnů potom Everfree Encore, je to. Bude tu festiák, ano, máme to tematicky. Heavy metal tam byl taky. Jo, muzikanti z blízka daleka i ze zámoří, pořádá to stejný tým jako Galakon. Koná se to na statku, kempujete na blízký louce, je tam setkávání, popíjení a tak dále. Forest Train, která byla poprvé v Evropě, tam byla super. Měl tam být i Wooden Toaster, nakonec nebyla, byla tam místo toho taková zajímavá funkce. Jsou tam aktivity všeho druhu, takže prostě nejenom koncerty, ale můžete si zahrát pakbol a tak dále a tak dále. Je tam open stage, takže můžete si vzít nástroj a hrát tam prohostatní. A kromě jako volný zábavy, kde vám třeba uvaří kafe nebo máte spontánní plašíko, tak je tam takový malý požární jezdivko, tak si tam můžete dojet, si tam kytaru a hrát. Je to super, jako doporučuji. A kdybyste chtěli vědět, kde skončil jeden z těch vestrinských rolapů, tak ve vlastnictví té organizace, která to pořádá. Tak.
Další nad brany Reunion, Ústí nad Labem, malej sráž, super, byli jsme v muzeu. Krásná ukázka toho, že na dobrou zábavu nemusí být stovky lidí, nemusí na to být super fancy program, protože prostě ty pohoda srazy v malých počtech jsou hrozně fajn. Další bylo zimní karaoke, tam jste asi všichni byli, že? To se podíváme. Já jsem si podíval do kalendáře a musíme vybrat datum. Takže karaoke, tak jak ho znáte, vzdor tomu, jak ten fandom furt jako strašně upadá, tak je nás furt víc a víc. A je dost smrný, že se budeme spíš okolovně stěhovat, protože už se tam prostě nevejde. Velmi pravděpodobně prostě hledáme místo, které by bylo větší a mohli bychom se tam nakýbovat. Tak, další akcí byl Heartwarming Con. Bylo to těsně před uzavřením hranic, kvůli pandemii. Bylo předem ohlášení, že půjde o poslední ročník. A účastí je to dost podobný Czech Westry, jenom to má rozsáhlejší program. Byla to jedna z akcí, která běžela poměrně dlouho, od roku 2015, takže jako, když to vezmete kolem a kolem, tak co se Bronyconu v Evropě týče, tak z těch nejstarších už zbývají opravdu jenom dva, a to je Galacon a Čulesky. Když nepočítáme UK Ponycon, který už běží 15 let, tuším, a je to primárně sběratelská. Takže zase, pre-party, cosplay, koncerty, karaoke, flašiko, ochutnávky cideru, Dutch Pan Panel, což je super věc, nikdy doporučuju. A byla tam i velice pěkná diskuze o konci čtvrtý generace. Co znamená Dutch Pan Panel? Dutch Pan Panel znamená, že... Je to tady, jo? Dutch Pan Panel znamená, že tady posadíš hosty, a tady jim dáváš ochutnávat nějaký jídlo, typický, anebo jim dáváš hádat, co znamená jako nějaký holandský výraz. A necháváš je typovat a potom ti potom jako ukážeš, co to bylo. A je to docela sranda, je to taky unikátní pro tuto akci, nikde jinde se podobná věc nekoná. A bylo to fakt jako hodně dobrý. Všichni jsme se u toho pobavili, i když myslím, že teda Claire McCorland na to asi dobře nevzpomíná, protože tam přidutili sežrat tu syrovou jibu. A mám takový dojem, že jí z toho nebylo moc dobře. Zmiňovala to ještě asi za 3/4 hodiny po tom, co se stalo. Spousta komunitních hostů. Zase. Samozřejmě, ta Stancon. Prošli jsme se okolo, dali jsme si nějaké wafle, aspoň vylezli jsme na nejvyšší katedrálu v okolí. Tady jsme našli i budku Pata a Mata v nějakém shopu. Mohl bych o tom vykládat strašně dlouho, ale spíš upívat, protože dochází čas. A jinak, tohle jsou všichni CZSK Bronies, kteří tam byli, takže jako se podíváte, pro nás docela dost, nejenom účastníci, ale i stafáci. A kromě stálé party, tak i některý navrátivší se členové, ale co je důležitější, i úplně nový člověk, který s náma nikdy předtím na žádný akci nebyl. Jo, takže kdyby jako někdo chtěl namítat, že tahle parta mezi sebe nikdy nikoho nepustí, tak kdokoliv může a může to udělat i úplně nový člověk, který přijde a řekne, hele, já chci jet s váma. Kdo to byl? Rocky Style. A je ten člověk. Jo, byl s náma nejenom na tom konu, ale chodil s náma po městě a všude možný. A jenom takový jako krátký bonus, než to úplně zakončím, tak talk show na Prima Cool. Takhle vypadá náhled toho YouTubeového videa. Předem předesílám, to prezident českých podniků nebyl můj nápad. O tom jsme vůbec nemluvili, jo? Takže jako, vtipný je, kde se to vlastně vzalo, jako jak tomuhle vůbec došlo. Někdy v únoru mi můj šéf v práci napsal, hele, měl bys si aktualizovat svůj profil na LinkedInu a propojit ho s firmou. No, LinkedIn jsem nepoužil 8 let, k čemu? Dře, tak já nevím, byl březen, tak jsem říkal, dobře, tak já si ten program, tak si ten profil upravím.
protože prostě během korony chvíli nebylo co dělat, tak jsem to upravil. A napsal jsem si do toho profilu na LinkedInu, že jsem šéf spolku CZSK Brownies. Trvalo asi týden a přes LinkedIn mi přišla zpráva. Dobrý den, tady Prima Klub, chtěli bychom s vámi natočit interview. A OK, tak jo. Takže jako takhle se to vzalo. No? A v tom finálním sestřihu nebylo rozhodně všechno, co se tam natočilo. Velká část, která tam nebyla, bylo třeba to, že ten moderátor se převlíkl do Deší cosplaye a dělali jsme tam roleplay. On teda jako nebyl, ten roleplay nebyl úplně dokonalý, takže ho tam nakonec asi nedali, jako padaly tam zajímavé jako věci, kdy jako já jsem ho jako Fluttershy chtěl přesvědčit, že má Deší vyčistit oblohu a on jako Deší namítnul, že nemůže, že jako kobylka má dneska svoje dny. Jsem tak jako stuhnul a říkal jsem si, no ty vole, jestli tohle půjde do televize, tak jako nevím, jo? Nevím, co s náma ostatní udělat, ale nedostalo se to tam. Ta atmosféra, ten samotný rozhovor, ty otázky, bylo to úplně něco jiného, než když si vás odchytí televize někde na koru, jako se prostě stalo mě už 50, takže to Sapienta německá, a finská MTV a National Geographic a BBC a všichni si prostě chtějí na těch konech se mnou povídat, nevím proč. Ale prostě tohle to byla vlastně talk show s připravenýma otázkama ze všim všude. Bylo to cílení především na nefandomovou veřejnost, takže prostě ukažte Brownieho, prostě člověka, kostýmu a jak jako funguje v reálném životě a jak vlastně probíhají ty kony. V tu chvíli si uvědomíte, že veřejnost nebo fandomy vůbec nemá šajna o tom, jak kony vevnitř probíhají. Oni to dovnitř prostě nevidějí a jako nedovedou si to představit. Já jsem si to taky nedovedl představit, než jsem sem začal jezdit. No, někteří Brownies se dožadovali anglických titulků k tomuhle interview. A typa se dokonce hecnulo udělali. Ještě nejsou hotoví. Dobrý. Takže to bude takový jako, no jsem zvědav, co mi moji zahraniční kamarádi na to řeknou. Byly k tomu takový trošku rozporuplný reakce, já bych to asi moc nerozebíral. Klidně o tom můžeme řešit hodně přeč u piva, jak to vypadá, když se vám jako pozve celostátní televize, že vás chce jako takhle jako v kostýmu na tou show. No, prostě. Já se předabovat můžu, ale ten moderátor se asi nepředabuje. Máme to taky. Ten moderátor byl jeden z těch, který moderoval i na Comic Conu Prague. V zákulisí jsme o tom jako mimo kameru hodili řeč. A byl to poměrně dost zajímavý rozhovor, který bohužel, protože tohle se taky nahrává, tak jako tady o tom nemůžu mluvit, ale někdy jako mimo záznam můžeme prohodit pár slov. A nicméně, abych to neprotahoval, tohle je plán na příští rok. Jak vidíte, nezastavíme se. Griffish Isles v Manchesteru, karaoke bude v prosinci, Dubronicon už má termín, UK Ponycon, Ponycon Holland, Galacon, Everly Airport a Eurobronicon ještě se neví, kdy budou, ale už se ví, že budou. Takže jako, pokud se chcete příští rok vydat na nějakou brony akci, po celé Evropě máte toho fůj. Tak. Osobně se chystám na akci, kde jsem ještě nebyl, tak jsem zvědav, co tam najdu. A hledáčku mám zatím Siponicon, který si koná v Malajzii. Případně se z toho podíváme do Petrohradu na Dubronicon. Jsme tam, ne na Dubronicon, na Pomirebej. Jsme tam jednou byli a jako bylo to fakt super. Byl to přímo bombastický zážitek, ano. To je jako super, když můžete okolo říct, že byl bombastický, hlavně kvůli tomu, že jste o hodiny unikli jako teroristickým útokům na Krupce. Že to za váma prostě doletělo do pověc. Zbytek ostatních těchto z těch konů jako uvidí se kam ještě. Kam plánujete vy příští rok? Itálie. Itálie. To je italský, to je taky pravda. Tak, to je tohle. Ano, do kategorie uvidí se spadá i Czech Vestry. Takže
prosím vás, během FFK se neptejte, jestli a kdy bude Czech Quest 2, protože vám na to nikdo neodpoví. A kdy? Odpověď bude ne. Odpověď zní, nemáme žádný plány končit. Tečka. Tak, nějaká diskuze, na kterou už není moc čas? Nějaký dotazy? Nikdo, nic, jako vždycky. Tak, myslím, že Brony fandom a jeho srazy a kony budou přesně takový, jaký si je uděláme. Díky za pozornost, těším se na viděnou, na srazech, na konech a tady. Díky.